Zdraví vás Jump Game Phone 2 u hry Auto San Andreas. A my jdeme hrát. Skončili jsme u svíta. Ještě nevíme, co mám v garáži, se jenom mrknu. Jasně. Dlouho jsem to nehrál, hodně jsem nenatáčel dlouho. Jasně, přeskakujeme. Nastup do autíčka, máme zbraně na to takhle. Ještě skočíme pro skorpíka. Škodárna. Teď mě napadl vtip o autech. Hej, víte co, seru na to, pak si ho vezmeme. No tak ten vtip teda. Jede řidič Ferrari po dálnici. Dobrý. A jede řidič Ferrari po dálnici. A teď uvidí odstavenýho Trabanta, jak ho tam jako pán opravuje. Zeptá se, vypneme rádio, zeptá se, jestli nechce pomoct. On řekne, že chce odtáhnout, tak ho odtáhne a jedou kolem pumpy. A jsou tam dva policajti a jeden říká, kámo, já jsem tomu Ferrari, co tady jelo, naměřil 300. A ten druhý říká, no to je tady běžný. A on říká, no ale za ním měl Trabant a blíkal, že bude předjíždět. Ti policajti jsou vymaštění. Jo, máme, tak. Dělej, čilejte. Good. Dobrá. Cipni. Toho strašně nebyli, dobrá. Jdeme dál. Přeženeš jako kam? Vidíš. Bylo napálení. Vycítneš. Já to pádlo, jede. Tak jo, hodně u nás poldové. Ale je to někam. To umím taky troubit, no. Tak, jdem. No, díky. To jste mi mohli. Tahni. Musíme tam dojet. Aha, jsme tady. Do hajzlu. A je to? Dobrý den. Jsme na ní malém single. Počkejte. Neměli jsme... Tak chvíli počkejte. Zpátky potřeboval něco ověřit. Mně se zdálo, že už tady tu posilovnu máme odemčenou, ale nemáme snad. Tak, nic. To jdem uložit. Takový škorpíky všichni, ty. Co je mu? Co furt si máte s tím pivem, když si koupit pár piv?
500. Zajdem pro škorpíka. Teda, jsem říkal. Dělej černášku. Ty vole. Tak je to možný. Jak se na to skáče? Což tak, že jo? Tož co ono? To byl nějaký spam. Tak jdeme za svítem. A já jdem si to uložit ještě. Kdyby jsme chcípli uhní. Ani uhnout neuměl, že? Hrozný. Tady tady. Ty vole! Tak, máme to. A jdeme na další misi. Svítová holka. Svít, wow, krásně viděli. Já to přeskočit. Jde to přeskočit. Stance k Sweet Holy. Co máme za šupáky, no. To berem. A jedem. Prdla, spotřebuji zbraň. Stejně tam má jenom 9. Je zlikviduje, no, teď je za jeden spíš. A teď jsou zelení, to nejsou naši. Nějaký pošahaný. Co mi nebude? Hajzlu, co to? Ča. Je. Ale to mizí ty zbraně. Tady není základ zbraň. Není? Jdeme. Jo, no tak. Jdem. Teď nás nebudou honit, ale mají docela hezké auto. A my máme pichotu. Neříkejte, že obě dvě. To je zrovna hezký auto a v misi. Klidníš, nejde. Je, favorit. Táhni. Už je honil. Co je číslo? Mě ho dej. Tak. Hlavně, že jsem zaparkoval na chodník, ale... To nejde, ne? No, respektive nám mohou být platný. Ale co? Uložíme a jdeme na další misi, kterou bychom mohli stihnout. Co? Tak. Ani ne. Vezmeme si riderovou auto, pokud se teda půjde. Jo, ne, tak super. Si ho berem. Musíme tam přijet něčím luxusním, ne? Ale co?
Kola mě štvou akorát. Ale to, jedem. Jo, ty budem to tunít toho Lowridera. Tak aspoň, že je modrá. Protože já myslím, skoro nic tunít nebudu. Co tu máme akorát? Střecha, bočnina. Ne! Sakra. Je ten vnitř, to nic. Ale přelokovat. Jedem. Počkejte. Jo, můžete to nastavit. Dobře. Tak potom se vám otevře ještě jedna mod garáž. Nám. Kde si budete tu mít normální auta. To je velmi super. A to by mohli dát i do GTA 4. Ale to stačí jak si divně. To GTAčko je celý nějaký pošený, ale co? Co je mu? Ježiš, kde to až je? Hej, co tak? Jsme tady. Jdeme hrát. Kliku dáme sásku. Dáme všechno. Tak jo. A jak si zatrsáme, to uvidíte asi příště. Tak jo, příště. Čau.